Ahoj, vítáme vás u našeho podcastu seriálu Šťouralové. A dneska je tady... Děňuka! A já jsem pro dnešek Drew a to bych vám chtěla vysvětlit, že teďka na Netflixu běží seriál, jmenuje se to Santa Clarita Diet, nebo teďka. Teďka, já už jsem viděla, je to tak 5 let. Teďka na mě vyskočil na Netflixu, takže na to doma koukáme a nemůžu od toho odtrhnout svého muže. Je to ale super seriál pro silnější povahy. No. Ono je to všecko jako v komedii, ale to, co se tam děje, není úplně košer. Ale o tom se dneska bavit nebudeme. Dneska se ještě ohlédneme za pokračováním Sexu ve městě. Názvem And Just Like That v češtině. A jak to bylo dál. Takže dneska se podíváme na tenhle seriál, který sice už skončil, ale tak nějak nám připadá, že by se mohlo rýsovat pokračováním podle otevřeného konce. Mm. Nebylo to nějak výrazně uzavřený, ale zároveň ten konec byl vlastně docela pěkně udělaný. Kdyby to tím skončilo, tak myslím si, že fanoušci by si asi nervali trička na sobě. No. Což teda mě přivádí jenom k takový odbočce, jak jsem poznal vašeho otce, skončilo a tam to skončilo opravdu nedokončeně, hodně nedokončeně. A tam teda už není asi moc nadějí, že by se to obnovilo. Tam teda taky hrála Kim Cattrall, která v původním Sexu ve městě stvárňovala Samantu a teď jsme ji tu měli jako takový hosta, že jo, vrátila se, hurá. Tak co si myslíš o návratu Samanty, když už jsme u toho? Já si myslím, že došly prachy. A nebo viděla, že to vlastně má nakonec úspěch, protože všechny tyhle ty věci po 30 letech bývají spíš trapný. Ale vzhledem k tomu, že ta první řada se chytla, tak mi připadá, že jako chce naskočit třeba do nějakého zamýšleného pokračování. Tak ji tam museli aspoň ukázat, aby to nebylo tak okatý. Ale třeba jsem úplně mimo, jo? Třeba to tak není, to je... Jenom můj názor. Mně to přišlo vyloženě jako fanservice. Takový ten bombónek pro ty stálí diváky, pro ty fanoušky původního seriálu. A v podstatě bychom se bez toho obešli. Že? To asi bylo taky to myslím. Tam zbytečný. A trošku mě mrzí, že když už se vracela, tak se vracela kvůli něčemu takovému, jako je byt. Já chápu, že to pro ně bylo prostě místo, kde byli dlouho. Ale furt je podle mě důležitější, když ti umře člověk, který ho máš rád. Je jedno, jaký měli vztahy s panem Božským, ale když byl pohřeb, tak se tam neukázala. Je mi úplně jedno, že poslala květiny a chápu, že v té době prostě to nebylo na návrat, ale prostě je to takový nešťastný. Vrátila se až teď, kdy už to vlastně taky nepotřebuje. A my taky ne. Ale já udělám odbočku, jo? Mm-hmm. Tak já bych ještě teda naše posluchače chtěla pozvat do Veltrus. Aby by třeba na první dobrou nesouvisí. Tak ve Veltrusích mají občas prohlídky, jmenuje se to Requiem pro Amadea. A ta prohlídka je celá o natáčení filmu Amadeus. Člověk tam přijde, přijmou ho lidi, co se mu tady kolem filmu, prochází to tam jako v uvozovkách kompárs. A jedna ta postava, která vás přijme v jednom pokoji, je služka, která byla v Amadeovi. A hrála jí Cynthia Nixon, teda Miranda. Byla strašně moc mladá, jo, hodně mladá, ten film je 40 let starý, je z roku 83. A tak mi to jako přišlo hezký a zajímavý, taková jako souvislost, zajímavost. Takže pokud tohle z toho Veltruse budou mít, měli to v srpnu, měli to teďka na podzim, my jsme tam byli taky, takže se můžete těšit na reportáž, máme pěkný noční fotky Veltruského zámku, takže to určitě je něco, co stojí za návštěvu a souvisí vám to takhle pěkně i se Sexem ve městě. To se přiznám, že jsem nevěděla, že tam hrála. Poměla jsem ti to říct. Bude o tom článek. A ta prohlídka je moc hezká, to fakt tak doporučuji. Přejdem asi k druhému velkému návratu tohohle seriálu a to je jedna z velkých lásek Kerry, Aiden. Tak co si myslíš o Aidenovi tehdy a teď? Já si myslím, že ta postava jako je zajímavá. Nějak mě jako neštve, ale je to něco, co jsem předpokládala, že se stane, že se tam ten Aiden vrátí.
A co mě třeba trošku vadí, je, že vlastně jako se dali dohromady a začali spolu žít. On teda jakoby má nějakou svoji farmu, tam má děti ve střídavý péči a když ty děti nemá, tak je jako stoukery prostě v tom New Yorku. Nejdřív jsou uče v bytě, protože on jako nechce vkročit do jejího bytu, jo, on má nějaký má traumátka. Ano. Ale co mě jako mrzelo bylo, že ta Kerry začala říkat, že Božský byl chyba, jo. To mě taky vadilo. To mi přišlo jako líto, protože celý ten seriál původní byl o tom, jak se mají rádi, jak se k sobě vracejí a jak pořád se vlastně mají rádi, když jako kolem sebe takhle blbě kroužej, no jak by to taky jinak, o čem by to byl no, ten seriál. Nemusela jako začít hned říkat, že to byla chyba, protože to tak bylo a byli spolu šťastný, si myslím, jako ve finále. Jo, určitě. V reálu bychom si o něj asi kolo neopřeli, že jo, protože se k ní choval dost hnusně, už měl dost šancí. No ale je to seriál a jak jsi říkala, ono prostě vždycky je to tak, budou spolu, nebudou spolu, jinak by to nefungovalo, takže vlastně jsme ochotní mu všecko odpustit jenom proto, aby to mělo happy end. Happy end to mělo, bohužel teď tím, že je pokračování, tak ho odstřelili, no. Ale taky jako mně přijde škoda zahazovat tu minulost. Kdyby spolu byli rok, dobře řeknu, OK, řekni, že to byl promarněný rok, ale byli spolu takovou dobu a sama řekla, že to vymazat nechce, tak neplivat na to, co bylo. Je jasný, že člověk asi kolikrát v životě nad tím přemýšlí. Tohle se mohl udělat jinak. Ale pokud toho člověka fakt miluješ, tak si myslím, že nelituješ. Jsme trošku přešli toho Aidena jako takovýho. V původním seriálu mě asi nějak extra nebavil, nezajímal. Asi to nikdy nebyl můj typ, popravdě. To ten Božský se mi asi líbil trochu víc. Ale Aiden byl vždycky hodnej kluk. Nedá se mu prostě skoro nic vytknout. Vždycky byl vlastně perfektní. Proto se s ním asi nudila, že jo. Vlastně mi přijde hodně prvoplánový, že tam je zpátky. Ale zároveň je to vlastně hezký nápad. Přišel až po nějaký době, kdy ona už je s tím jakž takž jako smířená a můžou začít znova, což je hezký, ne? Že dostaneš druhou šanci. Druhá šance se moc líbí. Já si myslím, že se to stává, že se lidi jako po spoustě let nějak potkají a prostě si jako porozumí a to mně jako přijde super. Já si myslím, že oni měli hodně problémů i proto, že byl každý trochu jinde. On chtěl určitě rodinu, teď už jí má. Ona vlastně nechtěla, tím pádem, když se potkáš po letech, tak už tyhle věci vlastně nevadějí. A myslím si, že Kerry ukázala, že je ochotná dělat kompromisy, což dřív nebyla. A Aiden upřímně se taky změnil. Byl takový, že na sebe nechal hoblovat to dřevo. Teď už má svůj život, má své děti a ty děti jsou pro něj všecko. I vlastně ta ex-manželka je v jeho životě, ale není to, že by na něj žárlila nebo tak. Je to vlastně docela rozumná ženská, mi připadalo. Taky bych asi nechtěla, aby o mě a o mých dětech někdo psal v nějakém sloupku nebo něčím podobným. Takže vlastně tomu rozumím. Pro Aidena je na prvním místě rodina a na druhém až Kerry. A myslím si, že je to tak v pořádku, ale myslím si, že by to vlastně Kerry mohlo částečně i vadit. Nedivila bych se, kdyby s tím měla problém. Ale zatím to vypadalo, že ona je s tím vlastně taky smířená. A tím, že už svoji jednu lásku velkou prožila, tak to bere víc na pohodu, co myslíš? To si myslím také, když zmiňuješ tu Aidenovu manželku, tak se mi právě líbilo, když přišla jako za Kerry a řekla, že nechce, aby tomu Aidenovi znovu ublížila. Já vím, že to bylo jako gesto, prostě jsme ve seriálu, že jo, pořád, ale to bylo jako hezký a tak jako to ukazuje, že mají vyřešenou minulost a celkově já jsem tomu vztahu fandila, vadí mi trošku to zakončení. No, je pravda, že já jsem jim taky začala docela fandit proti svýmu lepšímu přesvědčení. Musím teda říct, že Aidenovi to tam i slušelo hodně. Taky jako jednu dobu ten herec nevypadal už moc hezky a teď se asi o sebe stará, nevím. Možná je to tím, že vyšel i ten film Pokračování mojí tlusté řecké svatby, tak asi zase musí být za toho fešáka. No a sex ve městě zřejmě ještě vyšvihl vejš, bych řekla. Zase je zpátky na koni. Vypadal pěkně a vlastně i jak se
posunoval ten jejich vztah, mi přišel přirozený. Neměla jsem vlastně s tím žádný problém, ale je pravda, že to, jakým způsobem to teď skončilo nebo dostalo nějakou pauzu, tak je to takový nešťastný, aspoň pro Kerry v jejím věku. Kdyby jí bylo 20, tak si myslím, že 5 let se přehoupne jak nic, ale v těchto letech už si myslím, že by člověk neměl moc na nic čekat. Já si myslím, že kdyby ta Kerry, jak ona je ta pipina, že jo, tak to je jasné. A kdyby ta Kerry jako byla co k čemu, tak se prostě sebere a odejde s tím Aidenem tamhle někam na farmu a tam se starej o ty jeho děti, nebo především tam jde o nejmladší dítě, který prostě asi z nějakého nedostatku jako té pozornosti, lásky a já nevím, čeho udělalo blbost, že jo, chlapec prostě se nějak opil, vzal tatínkovo auto a někde ho nabořil, je mu 16 a vlastně ten Aiden řekl, že na 5 let jako jede dělat tatínka za 5 let, že může být scary, tak mně to prostě přijde jako úplná blbost. Jako, nebude to fungovat. Ne, v normálním světě by se ty lidi buď rozešli, a nebo by prostě udělali takový kompromis, aby to šlo všechno skloubit, jo. Takže ona se v klidu mohla jako přestěhovat, ještě tam zmiňovali, že to je snad hodinu nebo hodinu a půl cesty, tak jako když někdo bydlí na jednom konci Prahy a druhý na druhém konci Prahy a taky se jako dá jet hodinu, hodinu a půl. Taky se asi na 5 let nerozejdou. Ano, taky se na 5 let nerozejdou. Jsem ze Zličína, ty z Černáku, tak čau. Takže mně tohle to připadá fakt úplně blbý a je jasný, že to chtějí kvůli nějakému případnému pokračování. Ale co, tak oni si řekli, že spolu budou za 5 let. A co, Kerry teďka bude na Tinderu? Nebo ano, jako, bude, co bude dělat? Bude se dál, jak to mám říct slušně? Setkávat s muži na, jako na běžícím páse, aby bylo o čem pokračování. V podstatě je to zase stejný scénář, jako jsme viděli s Božským. Házejí jim ty klacky pod nohy, aby se mohli na konci zase slavnostně dát dohromady. Ale je to prostě trošku trapný. No. Co Kerry brání se přestěhovat? Upřímně řečeno by mě moc bavilo, kdyby ji přestěhovali na tu vesnici. A jí by to tam třeba za měsíc jako začalo totálně štvat. No by jí začalo štvat už druhý den. A už druhý den za měsíc by si řekli, že se rozchází. Tak tohle by mě bavilo mnohem víc, než to, že řekne, no, teď si musíme dát pauzu, protože ty vole cesta jako trvá hodinu vzájemně. Jako Američani jsou vůbec zvyklí na velký dálky, takže to je úplně, nebudu to už dál komentovat. A co se týče toho, když se to stalo tomu jeho synovi, jako já chápu, že si to Aiden vyčítá, ale myslím si, že by se to stalo, i kdyby tam byl. Že to není, že synovi se stýskalo, tak se ožral jako debil. Ožral by se v každém případě. Ano, je to tak. I když má člověk rodiče za zadkem, tak se může v 15 úplně totálně vyžrat. To puberta. Je to puberta. Takže si to zkusil. Potřebuješ se vybít. No. No. Tak lidi zkoušejí ty hranice života. Zase na druhou stranu se mi líbilo ten způsob, jakým jsme se dověděli o té autonehodě. Všecko to bylo hodně uvěřitelné, úplně se mi svíralo srdce nad ním. A Kerry ta u mě taky stoupla tím, že nebyla pipina. Chovala se prostě dospěle jako správný partner. Podpořila ho, ptala se, jak na tom syn je. Je to takový kontrast k tomu, co jsme viděli u Če a u Mirandy. Če byli na ní a pak se vlastně ani Mirandy neptali, jak to dopadlo, jestli se syn náhodou nezabil. Šlali na ně a proto se asi taky rozešli, že jo. Či mi lezli krkem celou dobu. Tak sebestřednej člověk, jakože to mě opravdu drásalo nervy. Jako ta postava mě opravdu taky asi moc nebaví, ale asi mi nevadí. Jako myslela jsem si, že mi bude vadit daleko víc. Jsem ráda, že už s Mirandou spolu nejsou. A Mirandě bych přála někoho daleko lepšího. A ostatně i Če si určitě najdou někoho, kdo bude tolerovat jejich problémy. Tak ono, Miranda je vlastně z mýho pohledu taky docela potvora, protože domu Steve'ovi za mě soustavně ubližovala. Mě toho Steve'a je prostě líto.
Já nevím, no, ale chápu, jak se trvávat jako v nefunkčním vztahu je blbost, ale to je zase spolu už dávno třeba nemuseli být, jo, třeba 20 let už, no, a bylo by to takový, že člověk, když je mladší, tak se líp ještě zařizuje život, než když je mu skoro 60, jo. Ale teda, jak už jsem jako i zmiňovala, pozitivně kvituju, že z toho Steve'a nakonec udělali docela přijatelného chlapa, protože jak nejdřív říkali, že neslyší a je úplně rozbitý a starý a tak, tak mi to jako k němu nesedělo, protože mi přijde, že vypadá jako normální chlap, co? No, pak z něj udělali naopak Ramba, že jo, tom prosiloval. A teď už teda vystrkoval růžky, co si tak vzpomínám, že už to bylo takový jako Miranda mi ublížila, už byl na ní docela dost hnusnej a ona tam vlastně potom plakala, že jo, tak on zase otočil a podpořil jí a myslím, že se i mazlili. Je to takový, že na prvním místě u nich je to, aby zůstali přátelé, ale je jasný, že mají v sobě nějaký nevyřešený věci. Steve má vlastně plný právo být vzteklej. Vlastně bych mu to vůbec nevyčítala a zároveň rozumím, že to musí strašně bolet, když to člověk slyší. Miranda z toho asi trochu zasloužil. Oni se scházeli a rozcházeli už na začátku. Když to jo, no, tak oni se dali dohromady jakoby na pořád až díky dítěti, který se narodilo omylem a teď jsou rádi, že ho mají. Což tak někdy v životě taky bývá. No, bylo lepší, kdyby spolu vůbec nebyla a každý by si žil poslou. No, ale kdo tehdy chtěl vztah? Miranda. Měl nějakou přítelkyni a ona to rozbila. No, Miranda za to může prostě, no neví, co chce. Ale tak která ženská ví, co chce? Já. Tak to jsi šťastná. Šťastná to žena. Pak nejšťastnější z žen sexu ve městě a jeho pokračování asi Charlotte. Tam to vypadá, že zatím žádný velký dramata se nečekají. Největší problém je přijetí toho, že jedno její dítě je trochu jiný. Ale myslím si, že se to taky dá úplně v pohodě vyřešit. No, myslím, že se s tím docela popasovalo. No. Jo, tam byly ty komické situace a bylo to fajn. Tahle rodinka mě bavila. Mě vidět, že jsme je rádi. Jo. No jo, vlastně ještě tam jsem si teď vzpomněla, že tam je ten Anthony. No, Anthony se mi strašně líbí. A je i se svým novým boyfriendem. No, mě tam, mě vlastně nadchlo, že boyfriend je Ital, takže já tam mám tu italštinu aspoň. Jinak jako můj typ to není, je to takový slaďák moc. Slaďák. No. Ale Anthony na tyhle typy vždycky bejval, takže to dává smysl. Mně se líbilo, jak se sebou sám se sebou bojoval, jak do toho nechtěl jít, jak nechtěl být ten typ, co má ty mladý, nechtěl být trapnej, no ale lásce neporučí. A ten mladý teda jako tomu bych pogratulovala takhle, jako se k tomu dospělácky stavět. Všem. Trošku ho otevřel světu, erotice a tak dále. No. Takže to jenom to nakonec jako zatím vypadá na dobré cestě. Uvidíme, co případné pokračování. Tím se to rozbije. Pak jako jsou tam ty vedlejší postavy, jako byla ta profesorka, tam už víme, že je rozvedená, nebo její partner už má dítě jinde, ten si teda jako hodně pospíšil. Zmetek. To asi musí jí fakt bolet, ale dává to teda najevo taky zvláštně, že jo, tam ojíždí, co se namane. No, ale tak, taky si vybírá mladý. No. A tam teda byly ty sexuální scény docela už po vzoru starého sexu ve městě, už jako hodně otevřený. Já jako asi chápu, že ty hlavní hrdinky tohle už natáčet nechtějí, že jo, nemají na to věk. Nebo nechci urazit naše starší posluchače, jo. Samozřejmě, že máte věk na sex, ale asi v televizi ale tohle, před kamerou. Asi to asi nechceme úplně všichni sledovat, no. Teď budu obviněná z ageismu. V tom vyšším věku je to super, když se lidi dají dohromady, ale co se týče seriálu, tak nepotřebuju tam vidět každý detail. Nepotřebuju vidět ani u mladých, natož u starších. No, takhle. Ano, souhlasím s tebou. Pak tam je ta kamarádka Charlotte,
který jejím jméno si nejsme schopni zapamatovat. Myslím, že to je na já, ale nechci vám lhát. Tak ta měla jako zajímavou linku, kdy byla těhotná, aniž by chtěla, protože má strašně práce, což je téma, který asi ženy budou řešit vždy. A bohužel to dopadlo dost tragicky tím, že to miminko přišla. A samozřejmě, že jí to bylo líto. A teď bohužel musí žít s tím, že neví, jestli to neudělala jakoby sama. Že jestli tím, že to dítě nechtěla, tak jestli to nedopadlo kvůli tomu, jestli, já nevím, jak to tam řekla, jestli I wish it away, nebo něco takového, že si to prostě nepřála a kvůli tomu se to pokazilo. Já si myslím, že ta psychika asi může ovlivnit vývoj plodu, ale že to prostě bylo spíš smůla, nebo že to prostě nemělo být. No, určitě bych si to nevyčítala. Já taky ne. Už mají dospělý dítě, že jo. Už mají jako velký děti a právě, že jako nastartovala kariéru, ten její manžel chce zase dělat politickou kariéru a absolutně to jo, na další dítě by neměli vlastně čas, že jo. No. Neměli, no. Jako asi by to bylo zajímavý, kdyby jim to dítě jako nechali, ale pro ten vztah i jako pro nějaký budoucí vývoj právě kariérní, to jako úplně umrtvení všeho. Mm. Ale bylo to hezky zpracovaný, byla to dojemná chvíle, neměla jsem tam žádný námitky a ten vztah jejich je prostě, byl na tom hezky ukázaný, že jsou spolu v dobrým i ve zlým a tak to má být. A nezmínili jsme Simu. Ano. Realitní makléřka Sima scháněla byt režisérovi a nějak tam přeskočila jiskra. A vlastně Sima se asi v 60 letech poprvé zamilovala. No konečně, že jo. To nám dává naději, že ještě není všem dnům konec. A pokud jsme lůzři, tak máme ještě naději. Můžeme se zamilovat v 60. Mně se ta jejich linka líbila, i když ta láska mi přišla dost z čistého nebe. Než to bylo takový hodně sexuální, ale ona to má tak vždycky. Evidentně ona jemu taky není lhostejná, taky jí má rád. V podstatě rozuzlení tohohle toho vztahu je zase takový nešťastný. Je to opět, to pracuje s tématy jako čekání na lásku, ale tady to naštěstí není tak dlouho. No. Tak ona když jde na půl roku něco točit jinam, prosím, a teda zůstává tady, to jsme vlastně, nám to navazuje na tu Kerry, která bude čekat na toho Aidena, ale jako... Ale Kerry by se na to měla vyprdnout. A Sima, no tak půl roku asi vydrží každý. Sima vydrží, hlavně Sima je zvyklá být sama, takže tu nějakých 5 měsíců, 6 měsíců nemůže položit, aby dala i těch 5 let. Vždycky se můžou navštěvovat. No určitě, no, tak mají nějaký ty míle, ne, nakoupený a určitě mají slevy na létání. Ale chtěla jsem ještě jako zmínit, že vlastně co jsme se bavili s kamarádkou, ale ty základní, prostě Kerry, Samantha, Miranda, Charlotte. A Charlotte, oni jsou vlastně všechny jako pipiny. Jsou. Vlastně ani z jednou by se člověk nechtěl kamarádit. Že? Z těch současných podob možná Charlotte, Mirandu bych asi zvládla v malých dávkách, ale Kerry bych zabila první den. Kerry je fakt pipina. Samantha byla, jak se to řekne, asi v dnešní moderní době, byla sexuálně otevřená. Ano, ano. Člověk by asi nechtěl představovat svého přítele. Nebo bratra. Charlotte je taková, jako to není moje krevní skupina. Charlotte byla vždycky hrozně upjatá a byla to taková, jako ona, ty si jednou myslím říkala, že bývala modelka, ale ona asi nebyla modelka, ona dělala v té galerii, že? No a ona dělala i modeling právě, že na to navazovala jako srok. Jo, vlastně pravda, že to tam zmiňovali, ale to, v tom seriálu jsme to vlastně nikdo neviděli. Ale dává to smysl, je to prostě taková ta holka, co si nedá ani půlku jídla, si dá půlku jabka možná a tím končí. Ale teď už je teda rozumnější. A Miranda... Dobrý, tak jako kámoška dobrý. A doma bych ji teda nechtěla. Jako. No, to já asi taky ne, by mi všecko pomluvila. To tu bych teda jako doma nechtěla.
Ale na kafe bych si jízla. V tomhle pokračování už jsou to prostě ženský, který mají něco za sebou. Už mají rozum. Ano, přesně, už trošku dorostly do toho, no. Třeba Miranda mi tady byla sympatická tím, jak jí trochu vadilo sdílet ten byt s někým. Přece jenom už na to opravdu nemá věk, aby byla spolubydlící někoho. Pokud vám to vyhovuje a bydlíte ještě v důchodovém věku s nějakým kamarádem, v pořádku, jo? Však už jako lepší než být sám, kdybyste třeba upadli, že? Člověk neví. Ale zase Charlotte, tam se mi strašně líbilo to, že se vrátila do práce, i to, jak se ožrala, jak hodila ten telefon do toho, to bylo skvělý. To byl prostě dobrý moment. A prostě Harry se k tomu postavil čelem. Ona teda mu vyčetla, že neví vůbec, co to všecko obnáší, což se pak jako později potvrdilo. Opravdu maminky prostě se starají většinou nejvíc. No. A tady se to ukázalo, že oni nejsou výjimkou. Ale je super, že ji podporujou a já si myslím, že u nich to bude chtít jenom prostě trochu cviku a dají to. Úplně v pohodě. A hrozně se mi líbilo i to, že měla ty šaty a bojovala s tím, že má prostě už bříško. A jako kdybych měla její bříško, tak já nevím, asi chodím polonaha. Jo. No, fakt je krásná. Ale líbilo se mi, jak se s tím nakonec popasovala, zahodila pásek a byla frérka. Já si taky myslím, že si úplně neměla moc se stěžovat. Neměla, no, ale tak to je prostě realita amerických seriálů, že tam jsou tlustý, když mají o kilo víc, no. Co na to říct? Já myslím, že už jsme řekli v podstatě všechno. Jo. Myslím, že jsme už na závěru našeho podcastu. A teď už asi zbývá jenom říct, že můžeme doufat, že bude ještě nějaké pokračování a že se nám ty postavy třeba ještě nějak zase trošku jinak vykrystalizujou. A že nám vrátí jedna a že s Kerry už nebude Pipi. Na to bych si přála. Ano. Já myslím, že i kdyby to skončilo na téhle notě, tak by to nebyla tragédie. Dalo by se to přežít. Lepší, než kdyby to úplně zmrvili, což už se kolikrát v seriálech stalo, že pokračování byly k ničemu, ale přála bych si taky šťastný konec pro Kerry a pro Aidena, aby těch chyb, které tam ještě nějak budou, tak aby jich nenasekali moc. A aby si Miranda někoho našla, hlavně aby se nedala znova dohromady s Če. Omlouvám se tímto všem fanouškům Če. A aby Charlotte a její rodina byly pořád tak skvělí, jako jsou. Tak to je krásné. Tak se mějte taky krásně a jak to bylo dál, to nám povíte příště.